Z celé republiky, když to vím, co ano, už jsem tady mluvil. A další, co se tady děje, tak jenom to, že tady děláme jakoby protest a předání dopisu ministrovi, že nesouhlasíme s vedením téhleté země, co se tady děje jako poslední dobu. Když to vemete, co víme. Nahoře. Tak, je 8:30, 19.2. jsem na předbudovu ministerstva zemědělství. Na magistrále stojí traktory, linku. A tady je to, co vypadá takhle. Tamhle doma se dává guláš zadarmo. Takže kdo s náma cítí a je s našima myšlenkama zmíněnej, tak pázveme na guláš, slámský guláš zemědělský. Thank you.
nosili. A ty tady nejsou, takže ty mohli protestovat, ale na té magistrále tam občas někdo sedí u stroje.